Takže čau čudi, mé jméno je TubenTV a já vás vítám u hry Hero Zero. Dneska si zahrajem, protože mi psali dva lidi na Skype, ať ji natočím, že chtějí, aby se mi natočil. Tak ji máte mít, je tady. A já už, jak se můžete všimnout, tak už jsem tu hru hrál před chvilkou. Vylepším si tady trošku tady to vylepšíme. Jinak hrál jsem jí, pochopil jsem, o co tu jde, musíte plnit mise různý, něco jako Shakes and Fidget, prostě vodka, takže jdeme na to. Zvuk, počkejte, si dám zvuk. Tak, já si tady vypnu všechny zvuky, možná tady to. Ty jo, a my se pustíme do toho teda, takže si rovnou asi na začátek uděláme misi nějakou za minutu. Jo, dokončili jsme misi, 6 mincí, 167 bodů, nice. Jinak, jak už si můžete všimnout, tak už jsem úroveň 5 teda. Takže tak, máme 300. Tady to je ještě zamčený, takže dáme si nějaký souboj, zkusíme na jako jít třeba, kolik nám dám, kolik by nám to asi tak mohlo dát, zkusíme na tohle z toho, to bychom měli dát. A tak tady je moc easy na nás, což je úplně easy, easy peasy, DM son, prohraješ. Jseš dole, najzička, 25 bodů, 21 bodů, to není zase tak moc, ale tak co, teďko na sebe musím splnit nějakou misi za 9 minut, 6 minut, 3 minuty, do haje, tak toto je úplně nepříjemné, poprosit přátelé. No, připojíme se do nějakého týmu, zkusíme se připojit do nějakého týmu, GTA tým, to asi nepůjde. Jú, půjdeme sem. Ucházet se o členství. Ok, zkusíme sem. Schválně se vás přímo ještě do tohohle z toho dílu. Tady máme nějaký nový, donut, yes, máme donut, takže můžeme si zrychlit misi, což je úplně podka. A nebo bychom si dneska v dnešním díle mohli udělat vlastní. Musíme dát, kde mi to dá hodně, plus 6 bodů energie, plus, 2 donuty. No tak počkat, potřebujeme získat donuty, takže půjdem sem. Tady to přeskočíme. Pohodka, jahoda. Jasně, získali jsme nějaký dres ještě k tomu. Tady hej, ono se to změní všechno. Aha, dobrý, no. Tak to jsem teda netušil. Co je tady to? Ne. Takže máme novou donutu. Dobrý. Zkusíme souboje. Měli bychom mít energii. 5 energie. Šest minut. Za 6 minut, jako fakt. A kolik stojí, jak dlouho se budou dělat mise? 3 minuty a minuta, tak jo, já to střihnu a pak se vám zvlášť dokončí se. No, takže jsme zpátky a ta mise je, že proti někomu útočíme, což je hustý, a ku podivu jsme vyhráli. No, tak jo. 3 minuty, žádnej donut, 3 body energie, 2 body energie, minuta, můžeme na nějaký souboj už ještě, dobrý, no, tak asi ještě nemůžem, ale něco si dokončíme, prosím, máte za donut, ok, jsme úroveň 6, wow, což je hustý, ty kráso, dali jsme další úroveň, wow. Tak jo,
jako 6 minut točíme, jinak z tady toho, z tady těch, z tady těch, jak se to jmenuje, sakra, z tady tý série vlastně ze hry Hero Hero by jsem chtěl udělat vlastně sérii, kde by jsme vlastně takhle zbylo by furt díly, takže by to podle mě bylo i celkem záživný, což, takže tak. Teď jo, uděláme si ještě jenom, jestli já to střihnu. No a máme tu fight jako misi a ten týpek to celkem nepopří hrát, takže to je úplně hustý, takže tak. Koukám, že ten týpek, au, okej, vyhrali jsme a já si myslím, že bychom to ještě, jestli bude moc souboj, tak nemůžem. Já chci dneska nějaký souboj. Tak ještě tady udělám misi. Počkat, já se podívám. Jedna minuta, teď já počkám a až bude moc zautočit, jak se vám ozvu. Můžeme zautočit na nějakýho hrdinu a liga jo. Ligy se budeme zúčastňovat a zautočíme třeba na tady toho cápka, na tu Evelínu bychom mohli zautočit a mohli bychom jí dát. Koukneme se, ta je silná, já se vyhnul, ona dostává. Prosím, tu musíme dát. Tu dáme. Oh my god, my ji dáváme. Jo. Jo. Já ji porazil. GG, easy game. Můžeme do ligy, zúčastníme se ligy ještě dneska. A zautočíme třeba tady na Airman. To bychom mohli dát. Máme vyhybnost jak kokos. Ani jednou se zatím do nás netrefil. Dostává. Ano, toto bude napínavé. Ty jsem se úplně držel do toho komentování, tyjo. Tak ten je dole, ten neví. Teďko se mu nevyhne, nevadí. Ale tady ten fakt už neví, vůbec nechápe. Nepobírá. Ano, vyhráli jsme a tady to možná by bylo. A toto vydá všechno. Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr, nezapomeň sdílet. A já se s váma budu loučit u dalšího videa nebo hry. Zatím čus!